Na očku už nějaký pátek jedeme projekt, který se jmenuje G2 Band Academy, kde vlastně tři kapely bojují o to, aby měli co nejvíc peněz na svém účtě od komerční banky. No a měli různé disciplíny, různé úkoly, challenge a prostě jeden z nich bylo udělat cover verzi, což není úplně jednoduchý, víceméně taky, když to potom máte předvádět před osobností z našich hudebních vod a tou osobností je frontman, když to tak řekneme, skupiny Lucie David Koller. Tak to jako chce hodně pevný nervy. Navíc tam kluci z těch kapel museli předvést třeba Nafrněnou, udělat z toho cover, nebo co ještě od Sebastiana? Jasně, Krištof, že jo, to taky není jednoduchý, to jsou jako docela písničky, které jsou dost promakaný. Každopádně, když se budete dívat, tak uvidíte právě, jak to David Koller hodnotí celý, jo, takže ten díl, když to vezmeme takhle obecně, je právě o tom, co on na to řekne na všechno. A zjistíme, kdo teda dostane ty další finance na ten účet od komerční banky. S tím, že teda zítra 15:50 G2 Band Academy na očku. Když by náhodou jste nestíhali v pátek v repríze, my se každopádně budeme vracet zpátky k našemu hostu, to je Falenka, youtuberka a dívejte se určitě dál na Mixer Show. Budeme jí trošku zlobit, jenom abyste věděli. Jej, mám se bát? Jo. Kruci.